dalšího rozhovoru po naší klubové stránky jsem si tentokrát pozval dva hráče. Dva brankaře našeho Amstra, Viktora Zacha a Roberta Danga. Přivítejte. Čau Marek, vítejte fanoušky. A na úvod bych se vás chtěl zeptat, jaké byly vaše fotbalové krůčky k nám do Bohunic? No, tak u mě to začalo tím, že vlastně táta tady hrával, potom dělal asistenta trenéra u Ačka, takže já jsem tady vlastně u Ačka už lítal, bylo tu jste ještě škrálu, škváru, možná bych našel ještě nějakou v pocích. A jezdil jsem mají státu na venkovní zápasy, takže vlastně dětství jsem strávil tady. Pak jsem začal hrát, nebyl brankář, tak jsem byl zakopáno, že jsem dostal. A co ty, Roberte? No, já jsem se vlastně do Bohunic dostal díky svému manažerovi, Fanovi Schneiderovi. Říkám manažerovi, protože to nebylo první angažmá, co mě vlastně zařídil nebo domluvil. A došli jsme sem vlastně s Fanou a se Švancím z Tišnova. To vlastně z toho důvodu, že se to tam vlastně rozpustilo nebo rozpadlo. Takže v Bohunicích jsem nějakým asi čtvrtým rokem. Mezitím vlastně jsem byl na půlročním hostování v brněnské Spartě. A to z toho důvodu, že se jim vlastně zranila dlouholetá opora, kapitán týmu a stálice v bráně Michal Stehlík. Ve Spartě jsem vlastně vyrůstal, nebo začínal jsem s fotbalem. A v fotbalově jsem vlastně vyrůstal ve Zbrojovce, kde vlastně v přelomu dorost, juniorka, jsem se vrátil zpátky do mateřského týmu vlastně do Sparty, kde jsem byl asi rok, dva roky, než jsem se vlastně dostal do Tišnova díky Fanovi. A každý z nás má nějaké slabé a silné stránky na hřišti, tak jaké jsou vlastně třeba vaše silné stránky? No, tak to bych asi spíš nechal, ať o tom rozhodnou trenéři, ale jestli bych měl něco vyzdvihnout, tak možná předvídavost. Co tvoje stránky? No, moje silné stránky, slabé stránky, ty jdou asi hnedka na první pohled vidět. Já nemám úplně tu nejoptimálnější výšku na golmana, takže mě to často eliminuje při výběhách na centry a na rohy. Ale co se týče nějakých asi silných stránek, tak si myslím, že mám dobrý reflex. To je vlastně díky tomu, že jsem hrál závodně futsal, tak jsem asi spíš taky ten brankář, co se snaží čarovat na té čáře. Musím říct, že penalty ti hrou. Díky Maro, díky. Tak až ten vlastňák, který jsem ti dal, jako ty vychytaný penaltě. A tak proč dáte kluci něco na vás, by mohlo naše fanoušky zajímat? No, tak já asi, jak už jsem nakousl, tak jsem hrál vlastně závodně futsal od svých 15 do 22 let, kde jsme se vlastně i se Zachecem potkali v mládeži. A hráli jsme vlastně za brněnský Hlas, co hrál vlastně první futsalovou ligu. Takže asi taková zajímavost. Podařilo se mi ještě reprezentovat vlastně futsalový nároďák. Takže asi se odpovím. No, nevím co zajímavého, já bydlím tady v Bohunicích, užívám si rodinného života, máme doma krásnou dceru, to je tak nejzajímavější na mě. Mohli by se prozradit nějaký třeba zápas, na který já vzpomínáte, nebo nějaký zážitek z fotbalového prostředí? Tak těch zážitků je asi spousty. Co se týče Bohunic, tak to vlastně Mari už nakousl ve svém rozhovoru. A vlastně radši vzpomínám na vlastně krajské finále. Vlastně to byl krajský pohár, kde jsme vlastně na penalty porazili Lanžot na městském stadionu ve Znojmě. Tak na to rád vzpomínám, co se týče třeba Tišnova, tak s Tišnovem se nám podařilo vlastně vyhrát kraj. Na to už taky rád vzpomínám. A co se třeba týče toho futsalu, tak jak jsem říkal, podařilo se mě vlastně reprezentovat vlastně Česko jako nároďák futsalový. A vlastně nejradši vzpomínám na dva zápasy vlastně se Španělama, takže tak. Máš ty nějaký zážitek? Tak co se mě osobně týče, tak rád vzpomínám na Kuba Cup, turnaj vlastně starších žáků všech krajů. A co si vzpomínám, tak jsem tam chytal vlastně tři zápasy, musel jsem ani dlouho, takže to je asi takové. A to vzpomínám rád, jinak co se netýče zase mě, tak určitě rád vzpomínám na Mnichov 2012, když Chelsea vyhrála jako jediný londýnský tým ligu mistrů. Díky kluci, než jsem k samotnému rozhovoru, tak pojďte se pojat, jak kluci trénujou. Thank you.
teď pojďme ke slibovanému kvízu. Tentokrát trošku netradičně. Já se budu ptát, co o sobě navzájem kluci ví. Takže, Viktore, který je Robertův nejoblíbenější klub? Co myslíš? No tak řekl bych Bohunice, ale... Správně, správně. Ale takhle z celosvětovýho měřítka... Bayern Mnichov? Je to Real Madrid, no. Je to Real Madrid a vlastně zrovna jsme proti sebe včera hráli, že? Když už vlastně znakousl tu Chelsea, tak... To jsem ti poradil. Ale já jsem to věděl. Takže ano, nejoblíbenější klub Viktora je Chelsea. A co myslíš, jaký je jeho nejoblíbenější hráč? Nejoblíbenější hráč, jelikož vlastně nejoblíbenější tým je Chelsea, tak bych asi zmínil Petra Čecha, českou brankářskou legendu. No, tak to bych ti uznal, ale myslel jsem, že to byl aktivní hráči a tam to byl asi Mason Mount momentálně. A naopak? Tak budu na to stejně jako Robert, zkusím Iker Casillas. Jo, dobře. Hodná trefa. A z těch nynějších to bude asi Keylor Navas. Co myslíš, jaká je nejoblíbenější hudba? Že nějaký DJ náš v kabině, tak... No tak to je takovej mix. Tak asi nějaký house, R&B, elektro. Může být ještě hip-hop, ale snažím se tak jako poslouchat, co se dá, no, co se mi líbí. Aby si vyhověl všem. Přesně všem v kabině. A naopak? A naopak řekl bych, že za Chycovi se taky může líbit nějaký house, popřípadě i nějaká česká muzika. Tak bych měl vybrat nějakou českou skupinu, tak to si Lucie. A co filmy? Jaký je nejoblíbenější film? No, tak těžko říct. No. Seriál. Seriál. Tak seriál bych třeba typu Trestný soubor. No, viděl jsem, dobrý, ale seriál asi Hrál trůny. Hrál trůny? A naopak? Byl jen na Netflixu. No, je to tam. Narcos? Může být, ale z těch teďka nynějších. Koruna. To taky ne, vlastně ten seriál už je starší, ale já jsem viděl nedávno a byl to Perníkový táta. Jo, přesně tak. Kluci, děkuji moc za rozhovor a už příště tady přivítám jedno z nejlepších střelců Bohunic, borce, který bude aspirovat na svůj stý gol v krajském přeboru, a tím je Nikolas Bohčík.